Při sledování limonádového Joe musíme mít samozřejmě na paměti, že jde o satiru. Na westerny, sladkobolné příběhy o lásce a jednorozměrné hrdiny a padouchy v černých kloboucích. Ale ať už záměrně nebo ne, ať už přímo nebo nepřímo, se autorům podařilo vytvořit archetypální příběhy postav, které kulminují v ježíšovské postavě limonádového Joe. Původně jsem chtěl sledovat téma filmu, který jsem plánoval pojmenovat Živá a mrtvá voda, v očividném námětu Cola Loki a Trigger Whisky. Postupně se mi však v průběhu vyprávění stále více zjevoval obraz Ježíšova příběhu, který vystupoval tak jasně, že jsem ho nakonec nemohl ignorovat. Do filmu vstupujeme scénou v Trigger Whisky salonu. Je to místo, které zjevně nic neovládá. Je tu chaos. V tomto chaosu se seznamujeme s dualitou ženského principu. Doslova dobrou Winifred Goodmanovou, pokud chcete biblickou Ruth, a s postavou ženy, která volá po muži, jenž by jí dal smysl a přinesl řád do jejího života. Šampionovi, který změní chaos v harmonii. Tento obraz je paralelou biblického příběhu o blízké a vzdálené ženě, přičemž tornádo Lou zde představuje předobraz samaritánské ženy z Bible. Vstup limonádového Joe je jasně symbolický a zřetelně se představuje jako postava podobná Ježíši. Můžete namítnout, že každý hrdina, zvlášť v tomto typu příběhu, přichází do chaosu v bílé uniformě nebo rouchu, aby nastolil řád a ukázal svou morální převahu. To je sice pravda, ale místo toho, abychom příběh zjednodušili na běžný hrdinský vzor, můžeme vnímat, že mnoho hrdinů se do jisté míry pokouší následovat vyšší příklad, ať už úspěšně nebo ne. Limonádový Joe přichází jako zachránce a jak je běžné, musí být postaven proti zlu. Zde stělesněnému postavou Hogo Fogo. Už jeho jméno naznačuje jeho nihilistický postoj. Hogo Fogo vyjadřuje nezájem o řád a pravidla. Hogo Fogo se sám vyžívá ve vzpomínkách na krádeže a vraždy se svým bratrem, což zdůrazňuje jeho odmítání řádu. To je samozřejmě následováno tím, že okamžitě zastřelí šerifa, což je zdejší reprezentant z řádu, v nepřítomnosti limonádového Joe. Načež se řád rozpadá a všichni utečou z Cola Loka salonu, který dostali jako jakési požehnání, zpět do Trigger Whisky salonu. Rád bych se zastavil nad motivem Trigger Whisky salonu a Cola Loka salonu. Zatímco Trigger Whisky Saloon je očividně temné místo chaosu, tak se nezdá, že by Cola Loka salon byl o moc lepší. Je sice stylizován jako kostel, hraje tam nebeská hudba a všude jsou už zavěšeny jakési svaté motivační nápisy, ale to, co tam lidé dělají, je ve své podstatě to stejné jako v Trigger Whisky salonu. Toto je myšlenka spojení protikladu, kdy i nebe může být pro člověka chaotické, pokud nenásleduje správnou cestu a jen se snaží řešit extrém extrémem. Správné spojení ale není ve smyslu 1+1, ale v tom, že dokáže vytvořit něco, co je nad tím a transcenduje oboje správným směrem. Pokud si ve filmu všimnete, nápoje Cola Loka a Trigger Whisky nemají zas tak rozdílné vlastnosti. Cola Loka sice dokáže vzkřísit mrtvé, ale nejsem si jistý, jestli to dokáže sama o sobě, anebo je to tím, kdo ji používá. Čili je to buď limonádový Joe, anebo je to jeho otec, který je ve zjevně božské pozici. Trigger Whisky zase dokáže zabíjet, ale působí tak vlastně na limonádového Joe. Hogo Fogo ji také jako mrtvou vodu na něj několikrát použije. Hogo Fogo dokáže použít Trigger Whisky stejně účelně a stejně efektivně. Jeho přesnost a efektivita jsou na podobné nebo dokonce úplně stejné úrovni, jako má limonádový Joe. Rozdíl je tedy v tom, jak limonádový Joe a Hogo Fogo vnímají svět, zatímco limonádový Joe chce vést cestou práva. Jak sám říká, s ním přichází zákon, tak Hogo Fogo následuje cestu rozkladu a chaosu. Jak známo, chce sloužit svým nejnižším pudům. Ne až tak paradoxně, tedy Hogo Fogo touží po ženě světla Winifred, aby ji mohl zneuctít a tedy rozložit, která pak v parafrázi na alegorii blízké a vzdálené ženy bojuje o limonádového Joe s tornádou Lou. Tato dynamika vytváří fascinující příběhovou dichotomii,
Zkažení touží po čistotě, zatímco nevinní přitahují chaos. Tornádo Lou taky touží po čistotě, ale nechápe, jakým způsobem se musí proměnit, aby se čistou stala. Limonádovému Joe nabízí fyzickou lásku, protože si myslí, že to je láska. Ten ji odmítá a proto se ho rozhodne zabít. Namísto toho, aby symbolicky zemřela ona a proměnila se. Při opětovném setkání s Joem však znovu požádá o odpuštění. Začátek tohoto momentu přichází ve scéně v kanionu u studny, o kterém jsem mluvil na začátku. Pro připomenutí zkrácený biblický příběh je takto. Když jedna žena ze Samaří přišla ke studni načerpat vodu, Ježíš jí požádal, dej mi napít. Samařská žena se ho zeptala, jak to, že ty, Žid, žádáš mě, Samaritánku, o nápoj? Židé se totiž se Samaritány nestýkají. Ježíš jí odpověděl, kdybys znala ten boží dar a kdo je ten, který ti říká, dej mi napít, žádala bys ty jeho a dal by ti živou vodu. Pane, nemáš ani čím bys čerpal, namítla žena, a studna je hluboká. Odkud vezmeš tu živou vodu? Každý, kdo pije tuto vodu, bude znovu žíznit, odpověděl Ježíš. Kdo se však napije vody, kterou mu dám já, nebude žíznit už nikdy. Voda, kterou mu dám, se v něm stane pramenem vody, tryskající k věčnému životu. Pane, dej mi tu vodu, řekla žena, ať už nežízním a nemusím sem chodit čerpat. Jdi, zavolej svého muže a přijď sem, řekl jí Ježíš. Nemám muže, odpověděla žena. To jsi řekla pravdu, že nemáš muže, řekl jí Ježíš. Měla jsi totiž 5 mužů a ten, kterého máš teď, není tvůj muž. To jsi řekla pravdu. Pane, vidím, že jsi prorok, odpověděla žena. Myslím, že už teď je mnohým jasné, jak jsou tyto scény podobné. Ježíš stejně jako limonádový Joe odpouští a přijímá ženu s problematickou minulostí. Ačkoliv je tato scéna pojata komediálně, nelze přehlédnout jasné paralely k biblickému příběhu. Tornádo Lou skutečně nemá manžela a žádný z mužů kolem ní její manžel není. Hledá šampiona, aby jí doslova udělal jinou, lepší. Limonádový Joe je zde dokonce symbolicky ukřižován, mučen a zesměšňován před studnou, což završuje jeho roli jako mesiášské postavy. Následující část scény už není tak doslovně biblická, ale stále obsahuje určité náboženské symboly. Muži, kteří dříve měli vliv na Tornádo Lou, symbolicky její bývalí partneři, jsou eliminováni, když padají do studny. Jako tito muži padají do studny, tak se i Joe musí vydat do padouchova doupěte. Předtím ale odhaluje svůj původ a příběh svých sourozenců. Kdy tato krátká, pro mnohé bezvýznamná scéna pro mě odhaluje celý motiv filmu a klíč k ježíšovské postavě Joa. Jak sám vypráví, celá jeho rodina byla na cestě jedním směrem, v jednom kočáře. Můžeme klidně říct v arše, která byla ale napadena bouří, která rozfoukala všechny členy rodiny po světě a rozdělila je způsobem, že se často ani nemohli poznat. Tornádo Lou a Doug Badman jsou sourozenci, ale nevědí to o sobě, takže se museli potkat náhodně, což samozřejmě slouží scénáři, pořád si musíme pamatovat, že jsme ve filmu. Ale co se nutně muselo stát, je, že Joe, který ještě nebyl na světě, i když samozřejmě máme tušení, že v určitém smyslu existoval a byl vždy, tak Joe se musel zrodit, aby mohl sjednotit svoje sourozence a dát zase všechny dohromady, aby mohli jít stejným směrem. Pro mě je tohle další absolutně očividná paralela k Ježíšově postavě. Po odhalení tohoto motivu se Joe vydává do doupěte, jak Hogofogo říká hnízdečko lásky, aby s ním zúčtoval, ale jeho plán není zabít ho. Samozřejmě, že mu smrtí vyhrožuje, ale jeho plán je ho obrátit na dobrou cestu. Neustále ho vyzývá k tomu, aby šel cestou živé vody, aby šel cestou Kolaloky. Hogofogo tohle samozřejmě odmítá, protože je absolutně přesvědčen, že tahle přímá správná cesta pro něj prostě není a proto používá mrtvou vodu, aby Joa paralyzoval a zabil a mohl tak zdánlivě vyhrát. Film pak samozřejmě kulminuje na hřbitově plném křížů. Je to místo plné smrti a zároveň znovu zrození,
kdy si padouch zprvu může myslet, že vyhrál a způsobí tak masivní dominový efekt smrti, kdy zabije všechny svoje sourozence. Je zvláštní, že chce zabít všechny, kteří s ním jeli ve voze, všechny, kteří s ním mířili určitým směrem. Dokonce i Winifred, po které tak toužil, a jeho motiv je absolutně jasný. Pokud já, který teď umírám, tě nebudu mít, tak tedy nikdo a nikdy. Je to často obraz nás, kdy naše nejtemnější myšlenka stáhne všechny a všechno do sebe, znehybňuje a zabíjí. Toto je ale však dobrý příběh, který má dopadnout šťastně. Zachránce tomu tedy zabraňuje. Limonádový Joe, který společně se svým příchozím otcem všechny oživuje a nabízí tím cestu vykoupení a cestu znovu jet stejným směrem, cestu společným vozem, což je fascinující motiv, kterým film končí. Můžete namítnout, že na konci filmu se ukáže, že všichni hlavní hrdinové jsou příbuzní, protože mají stejné znaménko, což odhaluje, že celý konflikt byl v podstatě nedorozuměním mezi příbuznými. Mně tato alegorie nevadí, protože princip je stejný. Tento prvek lze vnímat jako symboliku, že jsme všichni do určité míry spojeni, jako bychom byli na jakémsi Jakubově žebříku, na jehož vrcholu je Kristus a my všichni kráčíme nahoru a dolů v rámci tohoto duchovního propojení. Od Hogo Fogo nahoru, ale i naopak. Znaménko, které nesou postavy, můžeme chápat jako Kainovo znamení, jenž ukazuje, že jsme všichni nějakým způsobem poznamenáni, a to i limonádový Joe. Je fascinující, že jeho snoubenka toto znamení nemá, což ji činí ideální partnerkou, jakoby až dantovsky symbolizuje čistotu a naději vykoupení. Díky ní může limonádový Joe zachránit ostatní. Co je však nejzajímavější a opět symbolické, je jejich konečné spojení. Ačkoliv je to satirické, oba nápoje se na konci sloučí do jednoho, což představuje harmonii mezi protiklady a vytváří nový nápoj, který obsáhne všechny. Spojení starého a nového. Tento motiv stělesňuje sjednocení lidí, kteří se rozhodli jít stejným směrem a vytvořit nové tělo, nové společenství, které je jak kontinuitou toho, co bylo, tak i něčím zcela novým. Myslím, že tedy nakonec můžeme brát limonádového Joe jako obraz sebe, kdy jedna rodina poznamenaná Kainovým znamením vlastně zobrazuje nás všechny, kdy různé naše tendence a vlivy nejdou jedním směrem, kdy se rozhodujeme, zda se necháme rozdělit vnitřními i vnějšími konflikty, a nebo jestli budeme následovat to dobré v nás a spojíme to všechno dohromady, aby jsme následovali toho, se kterým přichází zákon.